140-tunovou kapličku v Ivančicích na Brněnsku začala přesouvat těžká technika. Novobarokní stavbu, významnou zejména pro místní, posunou dělníci jen o 2,5 metru. Na místě všechno sleduje Andrea Čandová. Andreo, proč se vůbec obec rozhodla kapličku přesunout? Pěkný večer, jak možná vidíte za mnou, tak kaplička stála opravdu blízko úzké silnice a nejenom, že tak nebylo možné silnici žádným způsobem rozšířit, ale co se tady také stávalo, bylo to, že hlavně v zimě řidiči nevybrali zatáčku a potom do kapličky nabourali. Ta tak byla často poškozená. Tomu by mělo zamezit právě posunutí o 2,5 metru. No a soudě podle toho, kolik Ivančických tady dnes celý den tu událost sledovalo, tak se opravdu jedná o významnou věc tady v celé obci. No a obec potom za toto přesunutí zaplatí 2,5 milionu korun. Kaplička se měla původně přesouvat už dopoledne. Proč ještě není hotovo? Jaké komplikace nastaly? Je to tak, původně mělo být vše hotovo kolem 16:15, stalo se tak až po 14:00, opravdu před několika málo minutami si kaplička sedla. Ty komplikace vyvstaly hned dvě, hned jedna první ráno, asi po hodině a půl. Při zdvihání se objevila ve zdivu drobná prasklina, tu se tady ale podařilo vyřešit. Kaplička se normálně zvedla, přesunula se o 2,5 metru a potom teď odpoledne byl zase problém s jejím následným sednutím na to nové místo, protože nové podloží a betonové pilíře, které jsou podzemí, tak úplně na ten tvar kapličky neseděly. Už ale teď je všechno hotovo, jak vidíte, tak za mnou už tady bouchá i šampaňské. Říká Andrea Čandová, díky za informace. Novobarokní kapličku odpoledne posunuli dělníci v Ivančicích na Brněnsku o několik metrů. Radnice chce totiž opravit místní silnici. Je úzká a stalo se na ní už několik nehod. Složitou operaci plánovala několik týdnů. I přesto dnes nastaly problémy. Kvůli podtlaku zůstala jedna část kapličky přilepená k zemi. Zrychlené záběry unikátního přesunu kapličky v Ivančicích na Brněnsku. Nejprve ji dva velké jeřáby zvedají do vzduchu, lehce balancuje a nakonec dosedá o 3 metry dál. Ve skutečnosti ale akce zabrala skoro celý den. Kaple teď váží 167 tun a pochází z roku 1864. Samotné stěhování proto vyjde město na 2,5 milionu korun a je velmi zdlouhavé a složité. Dochází k tomu, že se musí zesílit ten základ, zděný základ, který ten kaple má. To, co vidíte v tom obvodu té zdi, tam se vložily úprofily, které vytvořily dodatečně ocelový rám. Ocelové prvky vytvořily v podstatě nosnou konstrukci, za kterou se to potom následně zdvíhá. Hele, ještě budeme muset jít kousíček navrch, jo, protože já tam pořádně nevidím, jak je tady pod tou věží ten vál. Podobný přesun dělali specializované firmy poprvé a jeden jeřáb nakonec nestačil. Není symetrické těžiště, kapacitně na to máme takovou techniku, ale tam potom právě dochází k tomu náklonu, což v tomhle případě není možné. Musíme vysekat dvě kapsy, abyste věděli časově, jo? Zbytečně nemá cenu, abyste tady čekali a koukali. A historická změna ve městě přilákala taky dav zvědavců. Když jsem tady byl v těch 11, pořád se jim to nedařilo, a teď teda se to podařilo, tak to snad posunu, ano. I místním se po přesunu historické památky totiž uleví. Silnice není dost široká a několik řidičů už do kaple narazilo, jako třeba tento šofér loni v únoru. Veronika Gecová, Česká televize.